Vítám tě, Michale Stehlíku, historiku, profesore, v těchto úžasných prostorách, které nádherně korespondují s tématem, které máme dnes, a to je normalizace. Co to vlastně je? Každý si představí, co to je, ale jak to je nějak definováno, od kdy do kdy je normalizace? Začátek určitě, protože i řekněme prakticky se říká, že po roce 68 a okupaci nastalo něco, čemu říkáme konsolidace, což jsou léta 69-70. Uh-huh. To je to období, kdy si komunistická strana prostě srovnávala ten půdorys a píseček. A kdybychom to chtěli někde jako vzít, tak když v prosinci 1970 je schváleno poučení z krizového vývoje, ano, to je úžasná brožura, která i s jazykem pracuje svébytně, k tomu se určitě dostaneme, tak řekněme, že s lednem 71 nám začíná to, co je po konsolidaci takzvaná normalizace. Ten konec už je rozostřenější, protože můžeme se tvářit, že normalizační období je až do konce 80. let, je to prostě Husákův čas, ale tam někde to musíme třeba zlomit v půlce 80. let přinejmenším, protože už je to nástup Gorbačova, spíš otázka přestavby, ale ta nejtuší takzvaná normalizace v podstatě 70. léta. A ještě tady, ať máme ten rámec definovaný, začínáme tedy okupací v 68. roce, kdy k nám vtrhla vojska Varšavské smlouvy, která v podstatě řídila Moskva. Ne v podstatě, která řídila Moskva. Tak. A je to doba tedy po nástup perestrojky. A kdybychom to chtěli ještě více zúžit na to jako opravdu nejnormalizačnější období, tak bychom mohli říct, že jsme někde mezi demonstrací srpna 1969, kdy lidé naposled vycházejí ve velkém do ulic a dostávají přes ústa už od našich vlastních sil, ne od okupantů. A druhý den podepíše Dubček, Černík a Svoboda ten Pendrekový zákon. Ti muži pražského jara podepíší Pendrekový zákon. Takže to můžeme jako si tak hrát z daty, že tady je začátek. A konec bych klidně ještě zkrátil na nějakou krizi 81. roku, kdy za zády je krize v Polsku, solidarita, vstupuje Reagan i mezinárodně. A jsme v tomhle desetiletí. Tuhle desetiletí bych viděl, že to je takový ten zúžený průzor na normalizaci. Tak, to znamená, probíhala mnohá jednání mezi Moskvou a československou vládou o tom, ať si doma uděláme pořádek, že takhle to vypadat nemůže, až k nám v 68. vtrhla teda vojska, obsadila naši zemi a Moskva a Brežněv dává jasná direktiva a úkoluje naše funkcionáře, co se má v té naší zemi opravit. Je to tak? Zjednodušeně určitě ano. To, co Moskvu samozřejmě nejvíc štve po celé pražské jaro, to jsou dva, tři momenty. Jeden je určitě to, že by mohla přijít o vliv v zemi, která je hraničící se západem. Uh-huh. To je nebezpečné. A Moskva strategicky, i kdyby nebylo pražské jaro, musí dlouhodobě zvažovat, proč tady nemá vojáky. Ona vlastně to potřebuje mít pod kontrolou. To byl výborný důvod, ty jednotky sem dostal. Uh-huh. To je jedna věc. Oni přišli zachránit, oni vlastně zachránili nás proti kontrarevoluci, a když už tady ti vojáci byli, tak je to vlastně tady vlastně fajn. Potřebovali zůstat. To je mimo jiné. A měli dobrý důvod. Uh-huh. Druhý moment, který je v těch direktivách, je, protože třeba pražské jaro otevře veřejný prostor, ruší cenzuru a najednou se začíná kritizovat nejenom vlastní minulost, ale i ten Sovětský svaz. No tak to si vůbec nemohli dovolit. Takže ty direktivy samozřejmě směřují k tomu, vraťte se zpátky prostě do řady, poslouchejte, a zároveň Sovětský svaz prostě bratr až na věky. A ta politická věc uvnitř těchto direktiv je hledání i dobovou mluvou, hledání východiska. Uh-huh. A hledají člověka nebo lidi, kteří to budou garantovat. A to je to důležité někde mezi tím jarem 69, kdy Husák si sedne na tu správnou stoličku po Dubčekovi. A řekněme koncem roku 70, začátku 71, kdy proběhnou ty čistky, takzvané prověrky, kdy se vlastně, jak říkám, se musel nastavit půdorys, tak se muselo vlastně říct, kdo tu moc bude mít, kdo už ne, a kdo je dostatečně konformní, aby fungoval dál. Takže to důležité bylo najít ty reprezentanty toho nového režimu. Můžu mít otázku? Já jsem Husákovo dítě. 68. jsem nezažil, ale pálilo mě to. I po revoluci jsem si dohledával některé informace. A zajímala mě osobnost Husáka. Pro mě to byl v dětství takový páprda, který vlastně nikomu nic neudělal. On jenom tak povídá. A když jsem si dohledával informace, tak jedna z nich mi říkala, že vlastně Husák byl jeden z těch, který vypadal, že naopak bude se držet proti Rusku a ve smyslu, vždyť to je naše země, já mám sám těžký žalářnický příběh, ale že on byl naopak velmi rychlý, takový ten, který pochopil kontext, udělal klik
a úplně se překlopil na druhou stranu. Bylo to skutečně tak? Husák je politický pragmatik, který chce mít vliv, chce mít moc. Zjevně i v kontextu svého života první republiky a dalšího svého mládí má velmi silné sociální cítění. On v té straně jakoby je věřící komunista. Ale rozhodně nepatří k nějakým naivním idealistům, natož reformistům. On podporuje Dubčeka, podporuje obrodný proces, mimo jiné proto, že se díky němu dostává nahoru. Mm-hmm. Že takzvaně Novotný ho drží radši na Slovensku. Mm-hmm. To je jedna věc. Druhá věc je, díky obrodnému procesu, on prostě si vezme jako hlavní tématu federalizaci. Vezme si rovný s rovný. Získá obrovskou podporu na Slovensku. Jednoznačnou podporu. No ale je to právě ten pragmatik, a když Moskva hledá, Husák není v první fázi jako v hledáčku, že by to byl on. Když Moskva hledá a říká si, kdo bude jako nejlepší, tak tam má ty opravdu jako těžké konzervativce, jako Bělaka, Indru, další. A ty jako vlastně moc nechce, protože oni zase, ne, že by toho tolik uměli. Reformisty ne, takže hledají někoho, kdo to jako svým způsobem pragmaticky vyváží, půjde jim na ruku a garantuje jim tu stabilitu. To slovo stabilita je jako i pro Moskvu to nejkouzelnější. No a ten pragmatik je muž, který jeden rok hlásá nutnost reform, a další rok křičí, že hranice nejsou žádné korzo a musíme je uzavřít v tom 69. roce, tak to jsou jakoby dva Husákové, ale pořád je to jeden. Pořád je to ten politický pragmatik, který vlastně největší dobu slávy zažívá v té normalizaci. On se stane prezidentem v 75. roce po Svobodovi. On spojí zase po čase ty funkce. To měl Novotný, pak se to rozpojilo mezi Dubčeka a Svobodu, pak se to zase spojí v Husákovi. Ale a tady generální tajemník UVKSČ a prezident. A prezident, prostě hlava hlav. No ale on to taky nemá v úvozovkách jednoduché. On ví, že má kolem sebe lidi, kteří hlásí do Moskvy, jestli to dělá dobře nebo špatně. Konzervativci se na něj stěžují, že je zase málo konzervativní. On vyvažuje i v té partaji, ale hlavně ta partaj se změní. To je další důležitý moment. A to je výsledek prověrek a čistek. Prověrky, čistky, vyhazování lidí ze strany i z práce. Máme čísla, že komunistickou stranu opustí po prověrkách 27%. Téměř jako, třetina, to je strašné. To je strašné číslo, ale to číslo fyzicky je 470 tisíc lidí. A ještě to spousta z nich jsou právě hybatelé. To jsou lidi, kteří měli odvahu něco konat a taky inteligenci něco konat. To je svého druhu elita intelektuální. To jsou dva momenty. Ne všichni, ale mnozí z nich. Přesně dva momenty. Řeknu jeden takový zjednodušující pohled. Komunistická strana má v 68. bude to hodně zjednodušující. Konzervativce, pragmatiky, těch bývá nejvíc, a reformisty. Po prověrkách má už jenom pragmatiky a konzervativce. To je jeden moment, kdy vlastně takhle vypadá ta partaj, jednoznačně spíše technokraty. A druhý moment, já mám rád třeba výbornou knížku korespondence Antonína Přidala s Janem Zábranou, který se prostě píší ti překladatelé. A po těch prověrkách, protože mimo jiné šlo komunistické prověrky, a pak jde o prověrky nekomunistů, jestli smí dělat práci, kterou mají. To je další elita. Tady se prostě řeže do elit, když to zjednoduším. To je, jak ty české dějiny lze brát, taky je podle okamžiku, kdy jsme se připravili o naše elity, tak tohle je jeden z těch okamžiků. To je to místo a těch je cirka 300 tisíc, kteří přijdou o svá místa. To je strašně moc lidí. A ten Přidal píše Zábranovi, nebo naopak, teď nevím, ale myslím, že Přidal píše, že budu parafrázovat, nastává doba fušerů, předstíračů a v podstatě polovzdělanců. A je to bohužel přesně. A to je realita. Kdy vlastně na ty místa vedoucích redaktorů, na místa lidí, kteří mají rozhodovat, se dostanou lidi, u kterých převažuje loajalita nad schopností. A to je vždycky pro každý systém špatně. I pro ten demokratický. Nejenom pro normalizaci. Kdy být loajální v systému je důležitější, než něco umět. Tak se podívej na i velké demokratické systémy. Jakmile začne převažovat toto, tak je to vždycky nebezpečí. To třeba si zrovna tohle systém normalizace můžeme vzít jako dobrý příklad. A potom máme ještě třetí moment k těm elitám. A to je otázka samozřejmě v jistým způsobem masové emigrace. Uh-huh. Tady po 48. tady je nějaká vlna, která je hodně ideová. Prostě nebudu žít v komunismu, navíc mě mohli popravit nebo zavřít. A vlna po roce 69 je také ideová. Ale je spojená i, řekněme, se sociálně-ekonomickými důvody. Já v téhle zemi žít nebudu, protože mi nedala šanci. Ano. A takže, vím, že jsem dobrý, vím, že mám odezvu, vím, že jsem rozsadil. Takže ti odchází nejenom názorová, ale odchází ti jako i intelektuální, technická, lékařská a jiná elita. Snad nějaké číslo hrubé, až do roku 89 půjde cirka o 200 tisíc lidí. Kteří ti zmizí z té země.
A i tentokrát už nejenom z ideových, ale i pragmatických důvodů. Já prostě tady nebudu, když mi to nedá šanci, kterou mi dá Západ. Samozřejmě na Západě je to složité sociálně se uchytit a tak dál. Ale to je třetí moment pro ty elity a to je ta emigrace. Ono to vlastně v důsledku pak způsobuje, ty jsi přesně řekl, že pro každý systém je problém připravovat se o ty, nebo upřednostňovat lojalitu před kvalitou, schopnostmi a kompetencemi těch lidí. A vlastně tady možná lze najednou nacházet jeden z těch problémů, proč ten režim začíná klopítat, proč není schopen být efektivní. Vždycky je to konvergence více věcí, ale určitě prostě, když nemáš ty nejlepší v čele, když nemáš ty, kteří ty věci posunují dál, tak máš problém, to je určitě. Druhá věc je, tady nastává postupně po tom obrovském, řekněme, investičním boomu těch 70. let ekonomický kolaps postupně. Oni ty prostě to dlouholeté pětiletkové plánování, neschopnost dohlédnout věci, když organizuješ i spotřebu během 5 let jako s výhledem, nemůžeš to pojmout. Čili ekonomický kolaps, ten má širší důvody, i světovou ropnou krizi a tak dále, návaznost jenom na východ. Tak to je druhý moment, který tady máš. No ale pak je taky docela zajímavá vlastnost té normalizace, že ona čím víc začne upřednostňovat, nazval bych to technokratické elity, že to technokraticky jde řešit, vlastně idea ti vyprchala. Plníme ty úkoly, navenek to vypadá, jak má. Stavíme, vem si ten obrovský boom těch 70. a začátku 80., aby se ukázalo, že jsme na úrovni Západu i jako technologicky most Klementa Gottwalda, že jo, Nuselák. Postavíš prostě jaderné elektrárny, ve 72. otevřeš Jaslovské Bohunice, postavíš Pakul, postavíš prostě Palác kultury, aby to vypadalo jako veliký. Prostě investuješ, v roce 74 otevřeš pražské metro. A vypadá to, že ta země jako funguje, protože ohromný jako tlak těch 70. let byl na ty jako velké investice, ukázat to. Ale ono to začne kolabovat jako systém. Velká propagandistická práce s každým z těchto jako úspěchů stavebních prostě. Je to velké, Husák stříhá prostě pásku, vypadá to, že opravdu nám to jde. A do toho je Husákovi děti, je ten jako sociální a řekněme natalitní boom, kdy tady se prostě rodí neuvěřitelně silná generace. A zase možná bych tady maličko naboural takovéto schéma, protože stát dal novomanželské půjčky postavil paneláky a dal šanci rodinám, tak jsme se narodili v takovém velkém počtu. Ano, ale samozřejmě je tady otázka velmi silné generace té poválečné, která prostě doroste a má děti. To prostě je taky realita. Pak funguje něco, co nazývají sociologové syndrom prostě odložených manželství v rámci 68. roku. Kdy 2-3 roky lidé neví, jestli má smysl tady být, ženit se, mít děti, určitá vrstva to samozřejmě řeší. Takže pak ti 70, když teda jo, tak je jich o to víc. Takže vlastně ten boom je složení několika věcí. Prostě toho, jak je silná mladá generace, která může mít děti, ta poválečná, toho, jak se lidé rozhodnou, že teda ano. A samozřejmě ty pobídky tam hrají určitě roli. Já se nemám přesná čísla v hlavě, ale tuším, rok 74 je nejúspěšnější, kdy se narodí 192 tisíc dětí v té republice. Pak to je číslo. Za dalších 20 let váš problém s přihláškami na vysoké školy, protože je to strašně silná generace. A my to do dneška žijeme. Obrovský boom vlastně v realitách, který se týká posledních roků současné České republiky, ten bude mít jakýsi dozvuk, že až ty generace odezní, tak najednou nebude takový tlak na bydlení, protože zkrátka těch lidí zase bude ubývat. Ale to jsou mateřské školky. Já mám děti, které jdou do mateřských školek a zahltím v nějakém období ten systém, ale za 10 let ten problém nebude, protože tady opravdu ta křivka funguje. Druhá věc, která může být z hlediska tohohle v dlouhodobém horizontu, když na ty dějiny trošku nahlížíme, nejenom kdy Husák co komu řekl, bych to řekl cizím slovem, my jsme velmi silná kompetitivní generace, protože nás je hodně a v naší generaci se docela bojuje o místa, pozice, úspěch. Když si vezme, že prostě když je na jedno zajímavé místo 10 lidí, prostě. Já jsem se dostal na vysokou školu, kde ještě bylo málo přijímaných a brali nás tuším jednoho z 12 na ten daný obor. Jo. Takže v tenhle moment jsme velmi silná generace, která samozřejmě bude odeznívat z hlediska toho počtu a toho soupeření. A zase třeba pro ty 90 nebo přelom tisíciletí to mohlo být zajímavé v tom, že tady vlastně je silná generace, která vstupuje do toho veřejného prostoru a měla být jistou nadějí. A otázka je zase jiná, co si tato generace skrze své rodiče a další naopak nese od svých rodičů a jejich komfortní zóny v rámci normalizačního paneláku a tak dál. Mně se hrozně líbí jedno z vysvětlení, které ještě musím zmínit, byť samozřejmě o něm z hlediska vědeckého lze polemizovat, že jak ten zatuchávající čas té normalizace, kdy najednou spousta lidí se začíná uzavírat do svých domácností, do svých domovů, do svých slupek, hlavně ať není vidět, kdo jsem, co jsem,
co poslouchám, kolik mám peněz, s kým se znám, s kým se stýkám. Takže zkrátka lidi víc žijí doma a to portfolio činností, které člověk doma může dělat, není zas tak mnoho a inu hodně dětí se narodí. To je zajímavé zjednodušení, ale je v tom kus pravdy, kdybych to měl zase jako nějak popsat z větší výšky. Tady dochází docela k výraznému rozpojení veřejného a soukromého života v té normalizaci. To, co máš potom hrabalovsky v těch chalupách a chatách a to české chalupaření a kutilství a garážování a tak dále, to je vlastně jako částečně popsatelná realita, že lidé se zavřou do víkendů, zavřou se do svých dovolených a velmi striktně oddělí ten privátní čas od toho veřejného. Zase, když to vezmeš v jistém období první republiky, tady máš prostě přespolkováno. Prostě no, my jsme velmi silná země z hlediska spolku. V 50. letech je to samozřejmě revoluční čas a brutalita, ale když máš první máje, tak dokonce část lidí určitě jde s tím mávátkem, že věří, že se buduje lepší svět. V 70. letech jsou to prostě formalizované rituály ve veřejném prostoru. Běž do toho průvodu, nebo bude průšvih. Prostě to tak jako je, ale že by někdo jako hekticky řešil spolkovou činnost. Jo, ve Svazarmu jsme si lepili prostě letadílka a stříleli ze vzduchovky. Ale to, že by se to podobalo spolkový činnosti první republiky, ne. Ta větší síla je vlastně doma, za těma zavřenýma dveřma. A zase seš zpátky trošku v orwellovském systému jako double thinking. Tohle se říká doma, ale neříká se to jako na veřejnosti, protože by to mohl být problém. Čili zase zpátky je to rozpojení světu, toho veřejného a toho privátního. A ten systém sám sebe začíná vyprazdňovat. To je vlastně druhotný efekt tady toho. Ten pojem šedivá normalizace, anebo což může být i o tom, jak nám chátrá kulturní dědictví, anebo pojem, že je to bezčasí, nebo že je to zatuhlé, no protože vlastně je to jako prázdné a formalizované a ty skutečné životy žiješ opravdu za zavřenýma dveřma, anebo prostě jako jinde svým způsobem. Zmínil jsi titul jedné klíčové knihy Poučení z krizového vývoje. To nemůžeme se k němu maličko nevrátit, protože komunistická strana, často mluvíme o vládě, ale musíme si uvědomit, že tady to propojení vláda je strana, si musela jako vyrovnat sama se sebou, takže řekla, co bylo všechno špatně v tom 68. Já se ještě omlouvám, to je velmi důležitý moment, jestli se nepletu, jestli mě to opravíš nebo ne. Vláda je strana. Je strašně důležitý moment, který i já jsem začal hlouběji chápat až mnohem později, že vlastně strana si úkoluje svoje ministry. Ano. Ne, že by ti lidé ve výkonných funkcích vládli. Ne. Co si rozhodne strana, tím zaúkoluje vládu. A tato učiní, je to tak? Sekretariát strany je zásadnější než vládní dohoda, protože seš v systému Národní fronty, což je kvazi systém, a vlastně ta strana je rozhodující. Nemáš tady žádnou opozici, nemáš tady žádnou diskuzi o těch věcech. Uh-huh. A pokud se diskutuje, tak fakt pouze technokraticky, ale ne ideologicky. A v podstatě ta strana je, ten ústřední výbor je vlastně ta realita, co potom vede zemi. A tady dojde ještě, když přeskočím ještě k dalšímu rozpojení, že ti schopní v té zemi, což bude možná další díl o osmdesátkách, jsou v těch fabrikách, jsou v těch firmách státních a snaží se, aby to nějak fungovalo. Ale v tom ústředním výboru ti stárne ta takzvaná gerontokracie, která už není schopna reagovat na tu realitu. A to místo, které má vydávat příkazy, vlastně zatuhne. A není schopné. Ale to nejsou ještě sedmdesátky. Oni zatuhnou definitivně až v těch osmdesátých. Nejde jenom o ekonomickou krizi, nejde jenom o nespokojenost obyvatelstva, nejde jenom o nesvobodu, která tady je reálná. Jde o to, že ti, co měli vládnout, v podstatě jako přezrále nebyli schopni reagovat na nový svět. To nastane potom jako v té krizi. A ta zatuchlost je udržela na těch pozicích, protože byť je to nedemokratické, tak ta vnitřní dynamika té strany by je už dávno měla vystřídat. Že? A nic takového se tady neděje. A zase zpátky k poučení z krizového vývoje. Ten vlastně zakonzervoval tuhle situaci ve smyslu, tohle si budete myslet, tohle byl 68. rok a takhle se všichni budeme chovat, budeme opakovat ty floskule. A on má v sobě, ne přímo, ne všechno je v tom textu, ale to, co bylo potom kolem, už jsem mluvil o tom jazyce. Ta normalizace přináší jako reálně, mluvíš o něčem úplně opačným významem. Z okupace se stane bratrská pomoc. Z reformy se stane kontrarevoluce. Ty vlastně úplně otáčíš smysl toho, co jsme žili. A navíc, kdo to začne říkat původními významy, za to jsou tresty. Jo, takže jsou to najednou jako bratrská pomoc. To jsou ty přímé otázky u těch prověrek. Co soudíte o bratrské pomoci ze srpna 68? A tady nám to do toho papíru podepište, že to bylo v pořádku. A jestli nesouhlasíte s okupací, co jste to řekl? To jsou křižovatky pro ty lidi. A mnohá tato malá rozhodnutí, ty malé nestatečnosti, protože vlastně ti lidé chtějí konformně a komfortně žít v nějakém systému, těch je ta společnost vlastně plná.
kromě těch jako vysloveně nadrsno vyhozených, a zase když použiju příklad disentu, jsou tady velmi stateční lidé, kteří prostě, Václav Havel napíše dopis Husákovi v 75. Potom nejhorším bezčasí, které nastalo. Pak chtějí zavřít takzvané plastiky, ono to je spíš v vůči undergroundu, a přijde charta, přijdou prostě jak liberálové, reformní komunisté, katolíci, spojí se, je to prostě velká morální politická věc v našich dějinách, bezesporu. Ale chartu podepíše 242 lidí. Možná se o jednoho mýlím. Do konce 80. let mluvíš o nějaké tisícovce, dvou tisících, prostě mluvíš v řádu tisíců maximálně. Zatímco v Polsku, když prostě Lech Walesa jde proti režimu v rámci odbojářů, tak jsou to miliony. To je obrovský rozdíl v naší společnosti. Ono je to vlastně názorové intelektuální ghetto několika stovek lidí v 15-milionovém státě. Takže to, co ta normalizace také způsobí, je možná malé černé svědomí části těch, kdo nebyli tak stateční, nepřekročili tu hranici. Já si myslím, že to je možná ještě horší, tady to malé černé svědomí. Na to jsou i psychologické studie, že vlastně ve chvíli, kdy ti lidé udělají tu nestatečnost, jak si říkal, že u těch prověrek teda zavřou oči, nadechnou se, zadrží dech a podepíšou, že to byla teda bratrská pomoc, a hned za dveřma si v duchu odplivnou a řeknou, to je ale špína, ale už to podepsali. Takže to opravdu je ten podpis vlastní krví na ďáblovu listinu a člověk už žije s tím, přesně tak, už žije s tím, že ví, že já se na tom taky podílím. Já jsem taky strašně zalhal. A dělám to pro děti. Já jsem tady jako, já jsem součástí. A každý disident mě usvědčuje z mé nestatečnosti. Každý, kdo se postavil, vlastně mě připomíná, ale já jsem se taky nechtěl přece. A teď si vem, proč je normalizace velkým tématem veřejného prostoru. Byť třeba od roku 70 do letoška, od roku 71, probůh, teď je to 50 let, teď je to půl století, to už je opravdu historie. Ale jaké to vyvolává emoce? Samozřejmě část si myslí, že se to jako, tak jako uhlazuje, že to byl ten čas těch paneláků. A část naopak říká, nevytahujte naše černé svědomí, protože my jsme to žili, byli jsme šťastní, bylo nám 30, měli jsme děti, vy jste nemuseli dělat ta rozhodnutí, vy co nás kritizujete. Ale je v tom to černé svědomí. Mimo jiné, teď jsem četl nějaké průzkumy výuky dějepisu na školách a co dělá problém, které období. To, že všichni žáci milují druhou světovou válku, to se už asi nezmění, to tam je jako jeden ze základů. Ale že velký problém jsou ty dějiny po roce 45, mimo jiné proto, že čím více přibližují k dnešku, tak už to přestává být i v hlavách těch středoškoláků a hlavně jejich rodičů historie a stává se to politikou. Ono je to příliš aktuální. Stále ještě ta normalizace. Musel to být a je to systémově mnoha generační tvrdý zásah do té společnosti. Proto to dodnes ty emoce budí, protože někde může dřímat to malé černé svědomí, kterých jsou miliony těch malých černých svědomí. Zároveň, když říkáš o jakémkoliv historickém období, že bylo špatné, řekněme si upřímně, byla nesvoboda, je to špatné, tak říkáš těm lidem o jejich životech, vy jste žili špatně. A to nemůžeš takhle jako, když to řekneš, tak toho člověka svým způsobem vlastně mu říkáš asi toho součástí. Ta normalizace je hrozivá v tom, že svým způsobem se přenesla do těch dalších desetiletí i po roce 90 v těch hlavách. Ať už konformitou, nebo těmi nestatečnostmi, a nebo tím, že není tady zas taková vůle jisté generace říkat svůj názor, protože jak, aby se ano, mi to nevrátilo. Ano, ta dvojakost tam je. A strašné na tom je, z toho fakt nevím, kudy by mohla vést cesta ven, protože bavil jsem se i s několika, ne třeba vyloženě disidenty, ale jenom těmi, kteří si jako udrželi čisté svědomí, že tady nepodepsali, nazvali věci pravými jmény, ale celý život si pak zase nesli bolest toho, že jejich děti nesměly studovat. A celý život si říkali u těch, co zemřeli, nebo říkají, jestli já jsem jenom nebyl zbytečně hrdej a těm dětskám jsem vlastně nesebral jejich životy jenom proto, abych já si nezadal. Že tam ani člověk neměl kam utéct, v uvozovkách utéct, odejít, jakou variantu zvolit, aby si řekl fajn a teď jsem v pohodě, aspoň jsem čist. A teď si narazil na něco, co prostě je hrozně důležitý. Protože jsou režimy a systémy, které ti před tebe kladou vlastně jako neřešitelný životní rébusy. A nikdo ti neřekne, kromě Pána Boha, potom, jestli to bylo tak nebo tak. Ale už to, že to takhle popíšeš, perfektně charakterizuje, že ten režim je špatně. Že vlastně pokud je člověk stavěn do podobných dilemat, tak špatně je ten režim. Ten člověk samozřejmě bude černý, bílý, šedivý, ale ten režim je podstata toho zla. To je úplně klasicky. Mně se nelíbí třeba i v rámci normalizace, to, co se tady odehrávalo posledních 30 let, ten úžasný lov na lidi, kteří podepsali spolupráci se státní bezpečností. Protože to taky jde nahoru, protože končí doba tak ostré přímé represe, ale nastává doba odposlechů, špízlování, prostě neustálého jako vyslýchání a tak dále, toho strachu, který tam je. A my jsme se soustředili na ty, co podlehli
ve smyslu jako podepsal a je to agent a měl konspirativní byt a to je zlý člověk, protože prostě podlehl tomu režimu z různých důvodů. Chtěl jsem jít dobře, může to být nějaké procento, anebo strach, ty děti a tak dál. Ale my jsme se mnohem méně věnovali těm, kteří to způsobovali. Tady nemáš dobré dějiny státní bezpečnosti. Tady vlastně analýza těch, kteří činí to zlo, je tady mnohem slabší, než naše mediální honba za těmi, kteří se stali obětí byť podpisem toho zla. To je zase to, že my honíme ty, kteří se ocitli v té vyšetřovně a podepsali. Ale vlastně mnohem méně víme o těch, kdo sedí na druhé straně toho stolu. Ano, a připravují to. To je další věc, která je vlastně pro mě do jisté míry nepochopitelná, že my jsme nešli dlouhodobě, desetiletí, k jádru toho problému, ale k jeho důsledkům. To máš asi pravdu. Jedno z témat, o kterém často přemýšlím, je, kdy a jak se konečně vyrovnáme s tou komunistickou minulostí a s tou právě po 68. s tou vyprázdněnou, s tou, kdy člověk vědomě podepsal floskuly, vědomě zalhal a věděl, že už na té lži se podílí. Kdy konečně si vydechneme jako národ a už to přestane být téma. Ve chvíli, kdy zemře poslední člověk, toto zažil. Přeháním to trošku. Že to vyrovnání se, jakmile ho máš, zase použiju škaredicí slovo, kontaminováno vzpomínkami, pamětí a tvojí vlastní účastí v těch dějinách, byť mě bylo 14-15, když to končilo a sundával jsem pionýrský šátek a nadávala se trikolora, tak v podstatě ty dějiny jsou víc spojené s tou emocí a pamětí. A dokonce ani to nemusí být úmrtí toho posledního, to říkám škaredě, ne, ta paměť je, generačně to běží. Teprve tehdy, kdy tak trochu bohužel odosobněně si sedneme a budeme analyzovat to období, řekneme, bylo takové a tohle způsobovalo, aniž to v zápětí vyvolá výbuch emocí, ano, v smyslu saháte mi na život, ano, tak ano, tam někde bude vyrovnání se, protože budeme mít odstup. Dějiny tak jako tak, byť já jsem historik soudobí dějin a dělám to žité vlastně. Jo. My bychom měli takzvaně kriticky zpracovávat éru zažitého, to je taková hezká definice. Ale vlastně vím, že bez toho odstupu tam vždycky bude velmi silná emoce. A proto říkám i vůči těm výsledkům těch průzkumů ve školách. Čím je to blíž dnešku, tím je to víc politika a méně historie. No pro mě to je téma, kterým bych klidně skončil tentokrát, protože už mi to posílá fakt jako komplex věcí, nad kterými bych chtěl přemýšlet. Můžeme tady skončit nebo je důležité něco ještě dodat? Já myslím, že tady skončit můžeme, protože my jsme se spíše dneska chtěli dotknout toho charakteru té doby. Nepotřebujeme tady prostě mít chronologickou osu mezi lety 71, 75, 79, ale ten charakter a zamyšlení se nad těmi dějinami tímhle způsobem, já myslím, že to je na tečku. Děkuji.